Pojďme se teď vrátit do základní školy a zkusit se napsat program, který vypočítá obvod a obsah čtverce. U toho čtverce budeme znát délku strany a potřebujeme vypočítat nějaké informace o něm. Takže vytvoř si v editoru nový soubor a ulož ho do adresáře, kde máš úkoly k dnešní lekci, to znamená nějaký 0,1. A ulož ho pod jménem čtverec.py s tvrdým i. A teďka zkus do toho programu napsat příkazy, které vypíšou tento text. Obvod čtverce se stranou 356 cm je tolik centimetrů, obsah čtverce se stranou 356 cm je tolik centimetrů čtverečních. Zkus to udělat tak, aby to číslo za tebe vypočítal Python samotný. Nepiš ho přímo do toho programu. Potřebujeme, aby to Python spočítal. Pro zopakování, obvod čtverce se dá vypočítat jako 4 krát strana a obsah čtverce se dá vypočítat jako strana na druhou. Tak zkus si teď zapauzovat video a napsat program, který vypíše tyhle tyto informace. Já chvilku počkám, ty si zapauzuj. Když tak se podívej do minulého videa o print a až budeš mít, můžeš odpauzovat. Takže, abych něco takového vypsal, tak řeknu Pythonu print. Do uvozovek dám text, který chci mít vypsaný tak, jak je. Pak můžu dát čárka, nějaké číslo, čárka, pak tady mám nějaký další text, který chci vypsat tak, jak je. Pak chci 356x4, nebo 4x356, čárka a zase nějaký text, který chci vypsat tak, jak je. Podobně to bude fungovat pro tu druhou variantu. Písmenka, řetězec, pak je tam číslo, pak zase nějaký řetězec v uvozovkách, pak tam je číslo, které chci vypočítat. Obsah se počítá jako 356x356 a zase nějaký text. Takže možná ten program, tak jak je tady teďka napsaný, bude fungovat. Abych si to ověřil, tak ho můžu spustit. Pokud ho to mám uložené v adresáři, kde jsem v příkazové řádce, což si můžu zkontrolovat pomocí ls nebo dir podle systému, vidím tady jméno toho programu, tak můžu napsat Python mezera čtverec.py. Ukáže se mi na té příkazové řádce, že mám výsledky správně. No, kdybych tam udělal nějakou chybu, změnil bych to, tak šipkou nahoru a Enterem program spustím znovu. Tak já si tady trošku naaranžuju okýnka, abyste viděli všechno na obrazovce. Vy, pokud nemusíte používat takové velké fonty, tak si dejte ty okýnka vedle sebe jako předtím. Tak a teďka bych chtěl počítat obvod a obsah i pro jiné délky stran. No, takže tady místo 356, což se mi v tomhle programu opakuje pětkrát, bych chtěl použít jakoukoliv jinou hodnotu. Řekněme, že chci použít 123 cm a jak to mám teď, tak to musím vždycky skopírovat znovu a dostanu zase správné výsledky. Tohle toto jde zautomatizovat. No, jde to udělat jednodušeji. Funguje to tak, že nějaké číslo nebo nějakou hodnotu si pojmenuju. Řeknu, že strana je 123 a od téhleté chvíle slovo strana, kdykoliv bude použité ve zbytku programu, tak označuje tuhle příslušnou hodnotu. Takže napíšu jméno, takzvané jméno proměnné, rovná se a nějakou hodnotu. A Python udělá to, že vezme tu hodnotu a pojmenuje ji.
teďka kdykoliv budu chtít tuhle tuto hodnotu použít v programu, tak napíšu strana. A protože v téhle straně, v téhle proměně je přiřazená hodnota 123, tak se tady vždycky doplní, jako kdyby tady bylo 123. No. A v tenhle ten moment program funguje tak, jak fungoval předtím, ale tu hodnotu můžu měnit jenom na jednom místě. Zbytek programu se přizpůsobí. To je obrovská výhoda, když ten program má potom tisíce řádků a potřebuju změnit jednu konkrétní hodnotu. Čili nechci opakovat věci, které se často budou potom měnit. Chci si je pojmenovat a potom používat to jméno. Takový program se potom i lépe čte. Jo, když tady bylo, třeba 4x3, kdybych počítal pro malý čtverec, tak není na první pohled jasné, co z toho je nějaká geometrická konstanta a co z toho je nějaká informace, kterou v tom programu používám. Když použiju jméno a když si vhodně pojmenuju proměnné, tak je z toho programu potom lépe vidět, co se tady vlastně počítá. No, je to ještě přehlednější než v té matematice, kde jsme měli O rovná se 4A a kdyby to byl opravdový matematický text, tak by potom byl odstaveček, který říká, že O je obvod a A je strana. V programování se většinou používají další jména proměnných, ze kterých je na první pohled jasné, co v nich je za hodnotu. Takže tímto způsobem se používají proměnné, jsou to jména pro určité hodnoty, které se potom ve zbytku programu dají použít. Zase platí, že Python provádí ten program příkaz po příkazu od vrchu dolů, takže kdybych já tady tohle přiřazení měl až dole, tak by Python šel od vrchu dolů, zkusil by provést tady tenhle tento příkaz, ale ještě neví, kolik je ta strana, takže dostanu chybu. Dostanu chybu name error, jméno strana není definováno. No. Do té proměnné strana přiřazuju hodnotu až tady na řádku 6, takže když Python jde od začátku, tak na řádku 3 ještě neví, co za tu proměnou dosadit. Takže stranu si dám zase zpátky a ukážu vám ještě jednu věc, takzvané komentáře. Já kdykoliv v programu můžu napsat křížek, dvojitý křížek, a Python bude ignorovat všechno, co je na řádku za ním. Takže tady si můžu napsat třeba poznámku v centimetrech, strana je nějaké číslo v centimetrech, a Python tuhle poznámku bude úplně ignorovat. Ta poznámka je tam pro lidi, kteří potom ten program budou číst nebo měnit. Takže ty, až se vrátíš k tomuhle programu za pár měsíců, uvidíš, o co vlastně jde. Můžeš taky použít komentáře třeba pro celý program nebo pro nějakou část programu. Třeba takhle, napíšu si komentář, tento program počítá úvod a obsah čtverce a nemusím číst zbytek programu, abych věděl, co dělá. Spousta lidí v těchto kurzech, jak píše ty programy, tak si dělá malé komentáře o tom, co znamenají nové věci, co se právě naučili. Jestli myslíš, že ti to pomůže, tak to dělej taky. Jo, no, udělej si komentář, že tohle toto je přiřazení do proměnné a nastavuje to tady to jméno strana na nějakou hodnotu. Proměnné nemusíme nastavovat jenom na nějaké konstantní hodnoty, ale mnohem užitečnější je, když tu hodnotu dostaneme od uživatele, když se zeptáme, jaká by měla být strana. Tohle toto se dělá několika způsoby podle toho, jaký druh informace potřebujeme načíst. Pokud chci načíst celé číslo, jako tady, tak místo toho čísla napíšu int závorka input závorka uvozovky zadej číslo. Potom uzavřu uvozovky a obě dvě závorky. Tohle toto je docela složité, co přesně to znamená, na to se podíváme až někdy příště. Pro teďka to bude kouzelné zaříkadlo, které říká,
načti číslo z klávesnice. Když tenhle tento program spustím, tak se mě zeptá zadej číslo a čeká na odpověď. Takže já teďka do té příkazové řádky tady napíšu nějaké číslo, zmáčknu Enter a program běží dál. Jo? Takže v rámci tohohle příkazu Python počká, než napíšu nějaké číslo na klávesnici a než zmáčknu Enter a potom to číslo vezme a uloží do proměnné strana. A potom pokračuje zbytek programu. No. Když to napíšu takhle, tak Python načítá celé číslo. Kdybych tady napsal cokoliv jiného než číslo, třeba 38, což pro Python není číslo, jednak je to česky, tomu určitě Python nerozumí, kdyby to bylo anglicky, tak nějaké převody textu na čísla Python nedělá automaticky, umí jenom tyhle tyto číslice. Když to napíšu takhle špatně, tak mi Python vynadá, dostanu chybu, chyba hodnoty, špatná hodnota pro int, technické informace a tady to 38 se mi nelíbilo. Stejně tak, kdybych zadal něco jako ahoj, tak dostanu úplně stejnou chybu. Jo? Takže tohle toto znamená, že se načítá číslo jako číslice. Jsou i nějaké jiné způsoby, jak načítat informace. Kdybych řekl text rovná se input, zadej jméno, tak tímhletímto se načítá text, řetězec, no, písmenka. Tímhletímto se načte celé číslo a poslední varianta je nějaké reálné číslo s desetinou tečkou. To se píše pomocí float input zadej číslo. Tak, aby se to nepletlo, můžu tady dát zadej délku strany. Takže takhle si nastavím tři různé proměnné, text, strana a číslo, které pak můžu ve zbytku programu používat. Stranu tady už používám, můžu tady dát print ahoj jméno, text, no, proměnná text se tady použije, proměnná strana se používá tady a číslo je číslo. Tak když pustím tenhle tento program, tak Python řekne zadej jméno a počká. Jo, když použiju tuhle tuto verzi načítání informace, tak Python čeká na nějaký text. Já jsem třeba Petr, tak tady zadám jméno Petr. Jakmile to tam napíšu a zmáčknu Enter, tak Python pokračuje dál. Tady tímhle příkazem říká zadej délku strany v centimetrech, tady musím napsat číslo, tak tam nějaké napíšu, zmáčknu Enter a Python pokračuje dál tímhle příkazem. A v tomhle případě načítám číslo s desetinou tečkou. Jak to orientuju, tak Python pokračuje dál příkazem print ahoj text. V proměnné text mám nějaké jméno, takže to řekne ahoj Petr. Další příkaz je obvod a obsah čtverce, to už jsme měli. Použije se strana, která se načetla tímhle příkazem. A poslední je, tvé číslo je číslo, které se načetlo tímhle příkazem. No. Takže ještě jednou, tady tyhle tyto části, ty kousky, které načítají něco z klávesnice, jsou docela složité a zatím nevíme úplně přesně, jak fungují, ale jsou natolik užitečné pro další programy, že vám je ukazuju teď, abyste je mohli využít. Takže tolik k proměnným, to znamená ke způsobu, jak si pojmenovat určitou hodnotu, ať už načtenou z klávesnice,
nebo zadanou přímo v programu, tím, že takovéhle proměnné potom můžu používat v dalších výpočtech.